já jsem se jenom chtěl omluvit, že to moje hlasování v tom bodu 5 rozpočtového opatření, to se mělo týkat předchozího bodu, takže za to se omlouvám dodatečně, nic na to nemění. A tady u toho se chci zeptat, kam ty děti na ty exkurze budou jezdit v rámci prevence kriminality? Můžete mi to přiblížit někdo ze školství? Kam budou jezdit na ty exkurze? To já bych se spíš asi obrátila, jestli tady pan Krčil nebo někdo do podrobnosti, a pokud nikoli, tak bych poprosila o strpení a dostanete to písemně přesně, jak je to nová. Technickou pan kolega Dittrich. Pan Dittrich. Mohl bych využít toho, že jsem se přihlásil, abych toto vysvětlil? Já jsem doufal, že tak učiníte, pane kolego. Tak. Takže já bych chtěl vám říci, že do tohoto projektu, který už na Praze 11 funguje, bych řekl možná 10-12 let, jsou zapojeny všechny základní školy z naší městské části a tento projekt spočívá v následujících věcech. Je to návštěva soudních líčení, návštěva nápravných zařízení a následné diskuze na toto téma jako prevence kriminality, prevence proti drogám, prevence proti vandalismu a další tyto věci. Jsou na to velmi pozitivní ohlasy, jak ze strany učitelů, ředitelů, tak i ze strany rodičů a samozřejmě i dětí. Takže tenhle ten program se osvědčil a myslím si, že je to jedna z mála akcí, která opravdu jako by fakticky ukazuje prevenci kriminality i ty důsledky, které mohou vypadnout i třeba z drobné kriminality, jako je vandalismus, jako je ničení autobusových zastávek, sprayerství a všechny tyhle ty věci, které potom opravdu končí třeba i nějakým soudním řízením nebo v případě recidivy i nějakou vazbou a podobně. Dále do řádné diskuze přihlášen pan Lukeš. Petr Lukeš, Hnutí pro Prahu 11. Já jsem byl podobně zvědavý jako pan inženýr Urbánek, takže to bylo částečně odpovězeno. Proti prevenci kriminality samozřejmě nic nenamítám, ale zvědavost mě nedá, abych se nezeptal, co je to za společnost, která tady tu činnost realizuje, ty exkurze. Nějaké občanské sdružení, tedy občanské sdružení Prah prevence kriminality se sídlem v Brodské ulici, tak by mě zajímalo, co to je za společnost. Požádám pana kolegu Dittricha. Tak je to občanské sdružení, které vede paní Sábolová. Které se zabývá touto činností už dlouhodobě. Myslím si, že jakoby určitě nebyl problém, aby se kdokoliv ze zastupitelů nějaké této akce zúčastnil se i besedy a jakoby fakticky věděl, že tady ta věc opravdu jakoby funguje tak, jak jsem říkal. Tak abych možná poprosil, aby až nějaká exkurze bude nebo diskuze, tak aby zastupitelé dostali pozvánku. Pane kolego Dittrichu, jestli to možné zařídit. Dále do diskuse přihlášen pan Urbánek. Já tohle to nechci některá zlehčovat, uznávám závažnost té problematiky, takže bych při té příležitosti chtěl pozvat školní děti z Prahy 11 na soudní přelíčení v druhé polovici října do Ústí nad Labem, kde bude projednáváno také jaksi monitorování telefonů některých zastupitelů z Prahy 11. To se chvíli podívat i já, pane kolego. Tak, pan Štěl s technickou. Technická s tím až dost tak nesouvisí, ale když se jedná o návštěvy, my jsme několikrát, hlavně prostřednictvím pana kolegy Kose, žádali o návštěvu staveniště jihoměstského bazénu. Nebylo nám to umožněno. Prosím, můžete nám sdělit, kdy takovej termín bude, aby jsme mohli my zastupitelé dojít na návštěvu bazénu. Pane Štěle, sdělit vám to můžeme, ale toto je technická, vy se nepoužíváte technickou projednávanému bodu, tak já si myslím, ta otázka je úplně mimo projednávaný bod s dovolením. Dále je pan Rybníkář s technickou. Dobrý den, předseda finančního výboru. Já chci jenom pro úplné upřesnění, je to fakticky informace, kterou
nám podal pan ředitel Dietrich, doplnil, že při projednávání nebo přesně ve finančním výboru vznikla otázka, kterých škol se to týká, a jako odpověď je následující. V roce 2013 se do projektu zapojuje 5 škol z jižního města, exkurzí se účastní cca 180 žáků. Jedná se o školy Donovalská, Kmilíčovu, Květnového vítězství 57, ke Kateřinkám a Mikulova. Děkuji za pozornost. Konstatuji, že nikdo jiný do diskuze přihlášen není, takže diskuzi končím. Návrhový výbor. Návrhový výbor neobdržel žádné doplňující návrhy, takže budeme hlasovat o materiálu v předloženém znění. Tak připravíme hlasování. Hlasujeme. Hlasování číslo 11, pro 31, proti nikdo jiný se nezdržel, návrh byl přijat. Nyní přistoupíme k bodu číslo 8, rozpočtové opatření číslo 71/13, předkladatel kolegyně Štampachová. To je rozpočtové opatření ve výši 122 tisíc. V první části je návrh rozpočtového opatření v této výši. Zdroj oddíl 64.8. rozpočtová rezerva a přesun do oddílu 55 požární ochrana a integrovaný záchranný systém. A to takto. Prostředky ve výši 72 tisíc na mimořádné odměny členům hasičského záchranného sboru Chorov za činnost při povodních a 50 tisíc na dofinancování opravy vrat. Druhá část se potom jedná o poskytnutí nebo schválení poskytnutí tohoto účelového finančního daru. Otevírám diskuzi, do které přihlášen pan kolega Rybníkář. Rybníkář, předseda finančního výboru, chtěl bych informovat zastupitelstvo, že i toto rozpočtové opatření bylo projednáno ve finančním výboru a finanční výbor svým usnesením doporučuje zastupitelstvo, aby toto rozpočtové opatření schválil. Děkuji za pozornost. Děkuji, do diskuze nikdo přihlášen není, diskuzi končím, návrhový výbor. Budeme hlasovat o materiálu předloženém znění. Děkuji, připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 12, pro 31, proti nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Nyní předávám řízení kolegovi Meissnerovi.